Výborně, tak co budu dneska v noci dělat? O, co to sakra, co ty dementi zase dělají u mě doma do hajzlu? Jo, jasně, vole, kdo jiný než to Zuk a Korty? Dave? Kdo ženská mě opustila do píči a já potřebovat money. Minule, když jsem vám dal ty peníze z Prison Breaku, kam jste to investovali na štětky, já jsem to říkal. Ne, vy prostě si nekoupíte skvělý apartma, jako mám já. Korty! Kurva, mrdáme na to, jdeme na hejst. Jdeme na hejst! To Zuku, co tady máme? Máme nějaké vybavení? No, nějaké brokárny, těžký kvásky. To hejzlu, to Zuku, přečti mi to. Já nemám ale číst. Budete muset ukrást nějakou stíhačku. Já jsem z toho celý vedle, kurva. Jdeme na to. Ježíš, zás ten mal mrd. Co se chce, ty vole? O čem mluví? EMP. EMP to znamená erekce matky. Ne, to znamená erekce mojí přítelky, ne? Jdeme! Ještě si můžeme zastavit tvoje na zmrzlinku, dáš si ty vole, jak to Zuku. Jo, já to moc rád jako. A kafíčko k tomu, prosím. Chtěl bys takovou dobrou banánovou zmrzlinku? Ano, určitě, já rád. Tak nevadí, když tady zabočím do takové tmavé uličky. Ne, já to mrdám, čau. Hej, počkej, ne. Já to jsem se nedal, tak čau. Čau. Ten člun vypadá docela dobře, já řídím. O, to je přesně to, co potřebuji. Ne, Dave! No a kdo dostal rektáž? Jo, piče. To si děláš, prdel! Mami, on mi vyhodil od lodě. Jo, co to bylo? Tyba, jako pořád nevím, jako co to kurva. Kurva, jenem, to si... Dave, ty čuráku! Já to mrdám, takže čau. Ne, počkej, já jsem si dělal prdel, promiň. Kdo by, ne, kdo by. Jedem. Co jsi udělal? Já jo, na Dave moment. Dave, neutopil se nám náhodou, aha. Asi se utopil, ne? Doma, vole, to umyvadle. Jo, no. V záchodě. Komu volá matka? Masku si nasaďte, jdeme na to. Neříkal někdo něco o stealthu? Masky, vypustím plyn. Ty vole, to měl být stealth, my se vykreténí. Čurá, drž píču, já to nebyl. Dneska až půjdu srát, vole, tak budu myslet na Dave'a. Ty vám musíme vydat nějakou pro job, ne? Jdeme! Já bych řekl, že mám i tudy, ale nejsem si jistý. Jsme se dostat nahoru na runway, jdeme. Tam jak je Growy, dobrá Growy, jdeš dobře. Nejdu. Jdeš. Oh, emergency exit, aha, umím číst. Aha, on tam má sex, sám se sebou bylo. Mrzkáčky. Jsou partizáni při páteční party, vole, tak co máme, co je za problém. Kdo bere tu hlavní hydru? OK, já jdu pro ní. Počkej, Dave bere hlavní, tak to je na píču. Já už já nevím, jak se to pilotuje, hoši. Kurva. Já tě zabiju, když jsem byl v hydře. Proč jsi nevzal tu vestu? Víš, jestli jsi nevšiml, tak ty jsi rychlejší než my, protože my máme těžkou vestu. Ještě teďka jsme ve stealthu. Hoši, když už to máme rozpoutat, tak pořádně, ne? Dave! Jdeme.
divadlo. Tak já ho tady mlátím. Tak jdeme na hlavní, jak už spadnu, tak už můžeme dostatní. Ty vole, šakon je za tebou! Dave, že když nemáš tu vestu, tak tam nechoď! Michael Bay style! Žubu. Já nevím, jak se to pilotí, ve... No, já to právě, to je ten problém. Já to prostě pilotuje, dělej. Zavři se, ty čuráku. Co to děláš? Počkej, ne! Co to děláš? Korty, ty seš vážně ten největší debil, co znám. F-ko, F-ko, dělej. Ne, ne. Druhý, dělej, brz. Jo, ty ho tam, to je kreten. To je zasranej čurák. Dave, ty seš takovej. Ale to si čet nějakou ruskou instruktáž tam, nebo jako nevím. Korty! Co děláte vy, kokoti? Dobrý díl. To je takový... Dave, můžeš mít, protože vždycky ty posereš! Ty mě vyhodil z té stíhačky, ten debil. Takže, stoupnout a ječ. No asi. Oh yeah. A pak drž pračky, aby se dělal přes. Net, já jsem dal. To je, to si děláš prdel. Různě. OK, být. Připravte svoje rakety, připravte úplně všechno. Už jsem letěj, levobok. Vidím pár sráčů, který potřebují nějakou rektáž do análu. Zaměřuju pal! Kámo, já sundávám jeden po druhém ty jdou. Korty! No? Hej, mě to uprdeli! Očekávám potvrzení k palbě! Čekám potvrzení k palbě! Sundejte ty sráče! Se střelili, no, takže plavu zpátky. Ježiš, mě, já, kurva. Já se potlačím. Bože, potřebuji pomoc. Vystřelit z jetu. Vystřelit. Tozuku. Tozuku. Já jen poslední, co jsem slyšel od Tozuka. Je, já se točím. Já ještě mám, to myšku, že letíš jakoby z vrtulníkovýho modu na stíhačku mimo. Easy, snad jsem hrál Samuka. Teda, no to je... O, tady to se mi líbí. Je to nějaký pomalý, jo. No, byl jsem zaměřen! Ty vám jaký čurák mi volá? Počkej, jsi ve vodě? Jo. Tak počkej, já tě vyzvednu. Jsi blíž, Počkej, ne tak rychle, vola. Okej, co mám linko? Naskoč. To nejde, počkej, kde to vyplavalo? Pod vodu. Víš, že musíš stát na místě, abys dal space a potom už vyskočit. Ale můžu... To je Korty. No. Držte mi, ale dáte si ne, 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 ne. Yes, yes. Naser si, Korty. Op, a do prdele. Tak to bylo těsný jak moje vajíka. Krouvej. Jsem dělal dvakrát. Ty vole, Korty jede s ohněm. To je kamikaze, to je jasná kamikaze. Je to uhasí, ale je voda. Ty seš debil. Ježiš, ten kokot. On přistál do vody, on to chtěl uhasit ten oheň. Hey, careful with that thing. Ohoho, platina. Cože? Oho. No já. Korty, logicky mysli, když si spadnu s tím jetem, co asi můžeš mít? Já nevím.